Táto, přestaň žrát ten stůl. Potřebujeme novou sadu z IKEA a ty už si ohlodal i tu záruční dobu. Já nemůžu jinak, mámo. Naše děti jdou na střední. Chápeš to? Ještě včera jsem jim stavil hráz v nafukovacím bazénku a dnes mi můj nejstarší syn řekl, že můj ocas má low aura. Co má? Já nevím, ale znělo to jako urážka. Bojím se, že až odejžou na Inter, úplně zapomeneme, jak se z nich stali tihle lskibidy bobřiš. Máš pravdu, musíme to zdokumentovat. Od úplného začátku. Od té doby, co poprvé kousli do dřeva, až po tuhle jejich alfa fázi. Jako kroniku? Budeme psát deník? Přesně tak, budeme tam psát všechno. Jak šli do školky, jak dostali první mobil, i to, jak nám poprvé řekli, že jsme cringe. Budou to naše rodinné paměti. Projekt Bobří deník. Dobře, napíšeme to tak, aby tomu rozuměli i lidi. Ale musíme začít od začátku. Pamatuješ, jak šli poprvé do školky? Hele, fotr zase píše nějaký piky na kůru, to je totální brain rot. No cap, máma si myslí, že ta střední bude chill. Guys, jdete streamovat, jak hlodáme tu břízu u sousedů? Bude to mít megaris! Dejte v našem deníku. Povíme vám příběh našich synů. Od jejich prvních krůčků v bahně až po... No, uvidíte sami. Bude to jízda.